finance, peníze, mějte peníze, kolik chcete, ale s nejvyšším stupněm zodpovědnosti. Jo, aby člověk mohl pomoci ostatním, pomoci rodině, rodu, jo, ne sobecky, peníze nesmí být cílem, ale prostředkem pro, aby jsme se bavili právě tady za plentou o tom, že? No, asi nejjednodušší vyjádření k penězům, které znám, je, když se podíváte na bankovku, na české bankovky, nevím jak, euro asi tam nepatří do toho, tak vždycky uvidíte, že na té čelní straně bankovky je významná mrtvola z minulosti. A toto je strana, která symbolizuje mrtvou stránku peněz, stránku osobní důležitosti, stránku, kdy ty peníze se používají k tomu, že ukazujete, že je máte. To je ta čelní strana bankovek, kterou většina lidí zná. Když otočíte jakoukoliv českou bankovku, tak vzadu uvidíte živý symbol. Je to velmi překvapivé, je to tak, je to na každé bankovce, je tam živý symbol. A to jednoduché používání toho, kdyby se peníze můžou stávat světelnými penězi, jak o tom píše Karel Kourek na svém www.pentablu.net pod v tom tématu světelné peníze, tak to je ta používat ty bankovky tak, že je podáváte tou zadní stranou nahoru, aby ta energie proudila. Ta čelní strana je symbol zadržování, hromadění a důležitosti. K tomu se dají taky použít peníze. A nebo se dají použít tomu, že proudí. To znamená, že kolují, cirkulují jako vzduch, jako dech, jako řeka. A potom tento proud, do toho proudu vstupujeme stejně jako do proudu vzduchu. Proto třeba u tarotových karet někteří vykladatelé vykládají mince jako vzdušný faktor, jako vzduch. Jo? Nikoliv meče, ale mince. Existuje tam jiný typ výkladu. A právě proto, že to je to, co cirkuluje, to, co proudí. Takže když to budete vnímat jako vzduch, vzájemný prostor, energii, kterou si poskytujeme tam a zpátky, no tak to prostě proudí. To znamená, nejde o to, jaký je na to názor, jde o to, jaký postoj k tomu zaujímáte a jak to používáte. Jako všechno. Je jako to nástroj. Nůž, jako sekirku. Ano. Je to všechno, na co se podíváte, tak každá ta věc může směřovat k tomu zabití, k tomu umrtvení, k tomu jako zastavení. Tak, rybník. A nebo k tomu... Uděláme rybník, jako když člověk šetří, tak dělá z toho stojací rybník. Jo? A má to cíl, jako ty peněz, hromadění, dělám stojací rybník. Není to ta řeka. Není to ta řeka. Tak asi takhle. Brzdí tento. Peniaze, napriek tomu, že nehovorím o nich často, lebo je to veľmi jednoznačné. Peniaze sú normálny nástroj. Šaman povie, že je to šamanský nástroj, lebo ja som sa veľa aj na túto tému so šamanmi rozprával. Je to klasický nástroj, tak ako dnes sú sociálne siete. Niekto povie, že sú katastrofálne, niekto povie, že sú výborné. Je to klasický nástroj a dôležitý je len jednotlivý, každého jednotlivca pohľad k tomu nástroju a ako ich používa. Samozrejme, druhá vec je to, čo hovoril Radek, že my sme veľmi poblokovaní tej hojnosti. Tá sebeláska je vlastne o tom, si aj pustiť k sebe tú hojnosť a je to jeden zo šamanského liečenia, pretože keď nemáme aktivovanú hojnosť, tak vlastne vtedy sa stáva, že ten nástroj peniaze nám neslúžia a robia nám problémy, lebo ich nemáme, alebo potom ich zasa máme veľa, nevieme čo s nimi. Takže je to normálna šamanská práca, je potrebujeme, aby sme sa dostali do toho stredu, aby sme aktivovali v sebe hojnosť a vedeli následne ten nástroj používať správnym spôsobom. Ale peniaze nemajú ani zápornú, ani pozitívny náboj, alebo frekvenciu by sme mohli povedať. Je to veľmi neutrálna vec. A každý jednotlivec, ako uchopí ten nástroj, tak ten nástroj sa začne vo vašich rukách prejavovať. Takže je len potrebné si odblokovať tú hojnosť, pracovať na tom, aby sme vedeli kvalitným spôsobom narábať s nástrojmi, ktoré boli pre nás dané. Nie je to ani od diabla a nie je to ani nič, čo ľudia vlastne berú, že nemôžeme mať peniaze. Tie peniaze sú tu na to, aby sme vedeli nimi tvoriť a aby sme skvalitňovali svoj život. A cez tú hojnosť potom prichádzajú všetky ostatné dary. Takže hojnosť je dôležité slovo, nie peniaze. Jasne.